Jsem generál Hromek. Mám pro vás důležité sdělení. Nesmíme zaspat. Závislost na ruské technice je neúnosná a modernizace nevyhnutelná. Teď jsou na řadě vrtulníky. Vrtulníky patří do každé armády. V novodobých konfliktech se bez nich neobejdeme. Současné vrtulníky jsou poplatné své době. Nemůžeme s nimi dělat to, co se po nás požaduje. Pracovali jsme na tom několik let. Pochopili jsme, že je nutné koupit stroje, které jsou prověřené v boji. Ty nové mašiny budou mít moderní zbraně, vyspělé senzory a pokročilý stupeň vlastní ochrany. Nakupujeme celý systém, včetně výbavy a výzbroje. Pozemní jednotky nás potřebují. Spolu máme sílu. Nové vrtulníky nepotřebujeme na hraní. Nové vrtulníky znamenají silnější armádu a lepší obranu země. Bráníme Česko. Bráníme vás. Bráníme vaše děti.